Tak jsme ve vinici pana Dostoupila ve Velkých Pavlovicích, kde stojíme u Najburku a o zkušenostech s tím bude hovořit majitel. Tady. Děkuji inženýru Šarmanovi. My vlastně, já jsem se s vámi, jsme se spolu seznámili už asi před 3 rokama, když s Honzou Šarmanem jste tady začali komunikovat, že jo? Jo. A ten vývoj v tom Neuburku, ten z začátku vypadal slibně, pak tam byly nějaké zklamání a jaká ta historie celá teda v podstatě byla až do teďka? No, nás vlastně víceméně donutila jedna záležitost, že u těch Neuburků se začala projevovat choroba, kterou dneska není nikdo schopen popsat, co to vůbec je. Letorosty na jednotlivých hlavách se začaly, ne aby šli do drátu rovno, ale začaly se kroutit a ohýbat dolů. Takový ty skelný, zalomený. Tak, takový skelný, zalomený letorosty. Na těchto letorostech byly hrozinky, které neměly de facto stopku, tak jak je to tady, ale ten hrozen byl přiklačený úplně na to, že ani nedozrával. Objímal tu větev, pamatuju se to. Tato choroba se dost poměrně rychle šířila a já vzhledem k tomu, že mám přes 600 hlaviček Neuburků, tak nebylo zbytího, než se pod tím poptat a zkusit s tím něco udělat. No ale nebylo člověka i rostlinolékař, krajský inženýr Ackermann, kterého jsem se ptal, tak nevěděl, říká, my máme poznatky, myslíme si, že je to virová choroba, ale virová choroba to není a nevíme, co s tím. No, taky nevíme. No a v tu dobu tady jste měli vy na popud inženýra Pláteníka přednášku v Pavlovicích, na které jsem se byl taky podívat. No a jedna z otázek na vás byla, jestli by se s tím Neuburkem něco přes energeny nedalo dělat. No a výsledky, vy jste taky ty poznatky neměli, ale ne, byla navržena určitá receptura, co by se s tím dalo dělat. No a tak, protože jsou v důchodě, tak jsem se tady do této akce pustil. No a ten první rok, abnormálně překvapující výsledek, kdy z těch cirka asi 25% hlav, které byly takto napadený, tak se to stalo na nějakých 8 do 10%. A výsledek, co se týče výnosu Neuburku, v tom roce to byly 4,20 kg na hlavičku při 21 stupňách sladu. Ale některý kolabovali, že jo? Ale přesto tam ještě ty hlavičky některý zůstaly, zakrnělí, nebyli schopni se tady s tímto vyrovnat, s těma energenama. No a vzhledem k tomu, že teda byl to jakýsi poznatek k dobrýmu, tak se to nechalo vyhlásit na městském úřadě v Pavlovicích. Máme tady cestu se sousedem, aby se dotyční, kteří by měli zájem a ten problém měli tak jako já, mohli podívat, co ty energeny jsou schopny dělat. No a ten výsledek se od té doby nemění, ba naopak bych řekl, že procento nápadených hlaviček už je tak někdy na 5% celkového počtu. A jsme ve 4. roce letos, že? A letos děláme 4. rok de facto tady sledování přes energeny. Výsledky doposavad jsou abnormálně dobrý, některé hlavy nemají tendenci se s tím srovnat, bude tam pravděpodobně něco horšího. Starý dřevo. Ale myslím si, a co teda hodně napomáhá tady tomuto, výměna starých kmínků. Neuburk jako odrůda velice ráda obrůstá odpaty, nutně zapěstovat nový kmínek. Jo. A starý, který byl takto napadený, tak vyříznout. Takže tam, kde se to nechce rozhýbat, tak to vzít s mazením. Tak. Mám poznačený hlavy, kde tady k tomuto zásahu došlo a zajímavý na jedné polovičce kmínku, protože dělám 2 kmínky z hlavy,
jedna polovička perfektní a druhá polovička se s tím není schopná srovnat. Takže ještě třeba můžeme mít něco ve svazcích cévních a tak dále. Takže maximální spokojenost, no a nejenom u mě, ale i u těch, kteří se na tuto cestu dali, tak jsou spokojení s výsledkem. A toto se týče Najburku, ale všeobecně Energeny maximálně napomáhají vinicím jako takovým. Ve všech oblastech, ve všech odrůdách. Zdravotní stav perfektní. Loni i letos obrovský tlak oidia v určitou dobu mezi Petrem a Pavlem a Cyrilem a Metodějem. No a my tam, kde se používají Energeny a mimo jiné, teda co se udělala receptura ochrany vinice, tak jsme bez oidia. Ale vy jdete trošku intenzivnější metodikou, než my máme doporučenou, že jo? Pravděpodobně jo. No, každý samozřejmě vinař má svůj systém ochrany. Aha. A kdo se v tým není schopen do toho takto schopen angažovat jak já a dá na radu prodejců, kteří nemají minimální zájem ani de facto, protože to je jejich kšeft, na co budou dávat někému poznatky a tím pádem by ztratili prodej a nejsou ani schopni poradit jako poradenskou službu, vůbec to je nulový v těch prodejnách, tak si musí, anebo jdu jenom to, co doslechnu. A já, když jsem tady ten problém měl před 6 rokama, protože jsem vlastně celý život dělal agronoma a ochrana rostlin mě nebyla cizí, tak jsem si utvořil sám, já tomu říkám kuchařku ochrany vinic, která doposavať maximálně funguje a plus Energeny k tomu nemá jedinou chybu. A vy tam, to znamená, že vy začínáte v tom červnu nebo na začátku s fulhumem, s kořenama asi? Tak. Složení používání Energenu je následující. V prvním roce, když jsme se potkali, tak jsme začínali vlastně stimulem. Přes list a ty kořeny zálivku a přes list. A kořeny nestačily. Po roce sledování jsme došli k závěru, nebo na váš, pane inženýre, že by se mělo začít podporovat kořeny. Tak jsme to otočili a začali jsme do prvních 2 postřiků před květem používat fulhum. Po těchto 2 postřicích dochází kvetení hroznů a nastupují 2 postřiky stimulem. Nárůst hmoty, podpora nárůstu hmoty. Stimulem používali jsme i foliár, který jsme ale vzhledem k obrovskému nárůstu hmoty vynechali a taky to počasí. On taky zrychluje vodní provoz, může způsobit ztráty vody, je malinko rizikové. A u nás, kde je deficit vody každoroční, takže zafungoval v tom prvním roce, ale pak při naší konzultaci jsme to vyloučili a do posledních 2 postřiků, to je od někdy začátku srpna do toho 15. srpna se používá Fructus, co být podpora teda cukru. Nárůst bobulí, extraktu. Tak. No a ještě se vrátím k tomu neuburskému. To znamená, že v podstatě my tam, jak jsme se o tom bavili, my fungujeme spíš jako Coldrex. Že odstraňujeme příznaky, neřešíme tu chorobu. Tak řešili bychom, ale bohužel teda zatím se to jeví tak, že nejsme schopni, ale pomáháme. Odstraňujeme fyziologické důsledky toho, že vlastně ona ta choroba redukuje růst, tím pádem se zase, když nerostou výhony, tak nerostou kořeny. Přesně tak. Tohle, a ještě řekněme u toho, jsou tady vlastně ještě odrůdy, které podobně jako neuburský taky měly tyhle problémy. To myslím Aurelius, že jo? Je to odrůda Aurelius, kde vlastně je to Aurelius kříženec rýnského Rieslinku s Najburkem. Poměr zastoupení odrůd neznám, ale myslím si, že to bude asi pravděpodobně 50/50 a právě
s tím Najburkem, který tam je, tak došla i tato věc na ten Aurelius. A ještě jsem se chtěl zeptat, řekněme, v průměru v těch vinicích, ta práce s těma cukrama, jsou tam odrůdy, které reagují líp, třeba tam Veltlín, třeba, že tady bych vzal, že je kyselější, jestli zvedá ty cukry víc, nebo? Přesně, to vysledovaný nemám, protože já ve svých vinohradech, jakmile to tady nastoupilo, tady ty energeny, tak to vlastně používám všady. Jasně. Nejsou schopen udělat teda nějakým způsobem kontrolu, zda při použití anebo nepoužití, jestli ty cukry jdou nahoru či nikoliv. Ale tady v této oblasti, kde teď momentálně stojíme ve Staré Hoře, jsou tady sousedí, kteří nepoužívají energeny a jsou tady a mají to složení odrůd, který mám já. Ano. Je to otázka, já nevím, 50 metrů od sebe, což složení půdy je naprosto stejný v těchto oblastech. A dosahování cukru je až o 2 stupně u mě vyšší, jak mají oni. Na kterýkoliv odrůdách. Ať je to na Najburku, ať je to na Aureliu, ať je to na Veltlínským zeleným, Portugalu, Vlašáku. To my jsme od 1 do 2 stupňů nahoru jsou vždycky na tím. Když jsme začali dělat ty pokusy na Lanzarote, tak jsme zjistili, tam je zajímavá souvislost, že oni jsou limitovaný ten termínem sklizně, než jim to úplně spálí horko, že vlastně jak jdou nahoru cukry a kyseliny, tak termín sklizně v momentě, kdy se začínají lámat kyseliny a ten cukr se vytváří dál. Tak, to je právě to, že to takto jednoznačně, tak jak jsme to tady teď uvedli, se to nedá říct. Protože jakmile jsou vinaři, kteří si hlídají jak nárůst cukru, tak nárůst kyselin. Ano. A pokud nedojde k poměru, že je tam poměr kyselin k cukru tak, jako i podle jejich představ, tak se začne sklízet. Jo. Někdo sklízí poslíš, někdo sklízí spíš, tudíž termínově to asi, tak jak jsem to tady popsal, tak si myslím, že to funguje, co se týče nárůstu cukru, ale je tam dřív ten cukr. Ten cukr je tam určitě dřív. A teď je jenom otázka toho, jak podle povětrnostních podmínek padají kyseliny. Takže je tam potom i větší okno na rozhodování. Určitě. Dobře. Tady hledali a konečně jsme teda našli, byť bohudík pracně a ne snadno, tak jsme tady našli ještě školní příklad vlastně toho negativního důsledku, jak je vidět, že ten hrozen je hodně přisedlý, že objímá trošku tu větev a je to nachmoustaný všechno k sobě. De facto takto napadený, nebo takto se jevící letorost nebo keř, tak ty hrozny ani nedozrají pořádně. Neumí to udělat. Nemá to charakter odrůdový, neudělá to cukry a neudělá to kyselinu. Jasně. To dojde do určitého stádia ranosti nebo zralosti a zastaví se ten vývoj toho hroznu. No a takový de facto hrozný, když se na to dojde, tak jdu pod lavičku, protože to nemá vůbec žádný smysl to trhat a dávat to na výrobu vína. No a takovýchto příkladů bylo těch 25-27%. Tak to mě těší. A teď jsme na nějakých možná 5 a jestli to bude 5. To když uděláme ještě tady porovnání s tímto hroznem Najburku, s těmato hroznama, tak to je přece 101. Nebo tady ty dole. To se chová jako normální pivka. A to jsme vzali průměr. A to je jenom průměr. Jsou tady i rostliny, které jsme viděli, které mají opravdu krásně obsazeno těma. To je právě, v letošním roce nás taky trápilo sucho. A ono tady v tím kopcovitém terénu, tady je lehčí zem, tak byť tvrdíme, že je to hluboko kořenící rostlina, vinohrad, ale přece jenom k tému došlo negativní projev při nedostatku vláhy. Tam ten druhý
pozemek, kterým jsem byl, než jste přijeli, Ano. tak tam je to pěknější. Vzrůstově i tady pohledově, co se týče množství hroznů, Ano. tam je to lepší. Ale tam je taky těžká hutná zem. No ale závěrem všecka čest Energenom. Děkuju.